Giovanni má začátkem eventu Taken Over, teda od 8. srpna, novou trojici, kterou musíte porazit, abyste získali debitující Shadow Cresselii. První bude jako vždy Shadow Peršan, na kterého vemte bojové typy. Třeba Mega Lucaria, Mega Blazikena, Mega Heracrosse, Mega Rayquazu, Shadow Conkeldurra, Shadow Machampa, Terakiona, Lucaria nebo Keldea. Jako druhý bude jeden z trojice Shadow Honchkrow, Shadow Kangaskhan nebo Shadow Kingdra. Podle nás budete mít největší štěstí s Shadow Kangaskhanem, který je slabý taky proti bojovým typům. Vemte si na ně teda ty samé jako na Peršana, to znamená opět Mega Lucaria, Mega Heracrosse, Mega Rayquazu, Mega Blazikena, Shadow Conkeldurra, Shadow Machampa, Terakiona, Lucaria nebo Keldea. Jako druhý může být taky vodně dračí Shadow Kingdra, na kterou vemte dračí nebo bílý typy. Nejlépe teda Mega Rayquazu, Mega Garchompa, Mega Salamence, Mega Latiose, Shadow Salamence, Shadow Garchompa, Shadow Dragonite, originální formu Palkie, originální formu Dialgy, Rayquazu nebo Palky. No a poslední možnost na druhé pozici je temně létající Shadow Honchkrow, proti kterému můžete nasadit dost roztodivnou skupinku elektrických, bílých, ledových nebo kamenných typů. Ideálně pokud máte Mega Diancy, Mega Rayquazu, Mega Gardevoir, Mega Tyranitara, Shadow Rampardose, Shadow Riperiona, Shadow Mamoswina, Shadow Raikou, Zurkutri, Zekroma, Rampardose nebo Tapu Koko. Takže vidíte, že pokud jste chytali poctivě poslední týdny na raidech Mega Rayquazu, bude to hned na několik z nich ta nejlepší volba. No a jako třetí v pořadí se dostanete už konečně k Shadow Cresselii, která je jako psychický Pokémon slabá proti hmyzím, temným a duchovým typům. Takže ideálně z Pokébalů vyhoďte Downwings Necrozmu, Mega Tyranitara, Mega Gengara, Mega Handuma, Duskmane Necrozmu, Mega Rayquazu, Shadow Tyranitara, Shadow Chandelura, Tyranitara, Goldenga, Hydregiona nebo Volcarunu. No a teď si jen vybrat trojici, se kterou na Giovanniho půjdete. My si nejspíš vybereme Mega Lucaria nebo Mega Rayquazu, Terakiona a Duskmane Necrozmu, kdy budeme doufat, že v druhé sérii bude Shadow Kangaskhan. Schválně, jestli to časem nepřehodnotíme. A na jakou trojici budete sázet vy? Čas do získání Shadow Cresselie budete mít nejspíš až do dalšího rakeťáckého eventu. Takže asi někdy do října nebo až do listopadu. Jen teda nepočítejte, že to bude nějaký lehký souboj. Chycení Shadow Cresselie si totiž opravdu budete muset zasloužit. Určitě nám dejte vědět do komentářů, jak dlouhé době jste se k Giovannimu dostali. A jak těžké pro vás bylo ho porazit. My jsme se totiž třeba u jeho minulé trojice s Shadow Groudhonem dost zapotili. Tak dlouho zdar, trenéři.